Ahoj, já jsem Aki a vítám tě se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda tady nikdy běhá, máme tady simulátor. Vendo, neřekl jsi mi název, takže si ho řekni ty. No prostě klasický, já nevím, simulátor s lukem. Nějak se to nemenuje. Budete to mít v popisku videa. Venda říkal, že byl trošku na tom závislej na druhém účtě a musí si nechat. Jako to se mi jako fakt jako teďka už líbí, jo. Tak je kámo, čem to je na to moje postava něco dělá. Což je dost nezvyklý. A navíc Lukáši, kdo nevíte, já to nikde moc jako neříkám, ale mně se to vždycky strašně líbilo. Luky a Sheep, jako obecně, jak ty lidi dřív jako s tím stříleli a tak, ale jako i ve filmech, v seriálech je to úplně boží a musí se nechat tenhle ten Luk s tím Sheepem, je úplně krásnej. Takže strašně se mi líbí tahle ta animace, jak ta postava jakoby prostě natahuje. Má tady jakoby hned na začátku tutoriál, takže to pochopíte, ale je to klasický simulátor, trošku mě štve, že tam furt mám tu svoji, jak to říct, šipku, že mi to ukazuje furt, co teda mám dělat. Mám celkem dost peněz, takže já rovnou můžu jít za těch 350, ne? Než já já jsem taky šel do toho, no. Mám rare jsem dostal. Zajímavý vajíčko, jasný, teďka mi to ukazuje. Já mám teda, no, čokla, pejska. Samozřejmě pejsky mám ráda, to říkám vždycky. Králíka, ale dostávám vždycky to nejhorší, což jako nechci. Ale králík je dobrý, králík je v celku dobrý. Jaký je rozdíl mezi těch 250 a slepici mám? Podle mě máš jako větší možnost získat to lepší. Jo, tady koukám. Máš 1% a tady už máš 5%. Jo, no. Koukám na to. Jdeme se podívat rovnou na pety. Rovnou si všechny, počkej, zajímavý je, že jo, tam to není. Mě to vždycky zmátne to, že to nejlepší je nahoře, teda to nejhorší, a teďka je to zase naopak, protože vím, že jsme teďka něco hráli a bylo to naopak, že nahoře jste měli to nejlepší a dole jste měli to nejhorší, tady je to naopak. To je cool, hele, já jsem teďko těm petům dal meče a oni má fajtěj se mnou, to je cool. Já jsem získala dva meče, takže má králík sepse mají meč a vypadá to teda divně, jo, jakože... Vypadá to hrozně divně, jo, ale... A jo, čuž, oni jako dělají furt stejný jakoby pohyb, jako kdyby ho neměli, ale mají větší damage. A v celku jako rychle se tady peníze jako jsou rychlí. Animace je skvělá, textura je zajímavá, škoda, že tady nejsou trošku originálnější petové, ale v celku jako dobré, jde to jakože v cajku a myslím si, že to bude zase zajímavý, jakože závislý na tom, že bychom byli. Jinak nevím, jestli tady jsou nějaký daily, bo ohužel tady nemáme ty, teda na pejskovi. Jsou nahoře ty free gifty. Tady. Oj no, jak to jsou ty čestky, tak mi to nedošlo, sorry. Já už mám teda lepší meč pro našeho pejska. Má 8 damage, takže jako cool. A já očividně tady můžu i s nima jako klikat, nebo jak to mám chápat? Ne, teďka ne. Ale že nám bylo takový jako tlačítko ještě. Tak nevím. Takže když tomuto petovi to teda dáš, tak on má nějaký větší damage, chápu to tak? Ne. No já bych řekla, že jo. Ne, nebo jako, no asi, já nevím. Jo, fakt tam můžeš klikat, občas se ti ukáže. Jo, ale musíte jakože fakt, zajímavý, teď mu můžete víc pomáhat, jinak tady máme rank rewards. Nevím, jestli si to můžem sebrat. Můžu si to asi sebrat, seberem. Jo, seberem. Mám už 5000, což jako peníze jdou tady rychle, takže možná se rovnou přesuneme i do další zóny. Jo, tady koukám, já mám nejlepší luk z této lokace a už musím teda do další lokace, abych si koupil lepší luk. Ty už máš lepší luk z této, co? Nejlepší já mám. Ty jsi ho už koupil, já jsem si koupila ten nejhorší, jakoby, no, nebo... Tenhle. Jo, tak ten ještě nemám. No. A získali jsme další desítka, tak to dáme zase pejskovej, takhle to přeměníme. No, jako je to zajímavý, že můžete furt tam předělávat, jo, tady, ale to musím mít, ne, koupila jsem si ho v klidu koupila jsem si ho, jenom mě to zmátlo. V klidu. Mám teda taky nejlepší, zničím tady fakt jako obří čestku, která myslím si, že mi dá peněz a můžu jít prostě do další zóny. No já už těch 10 000 jakože měl, no jenže já teda jako furt jsem si kupoval teďko nějaký další jako jiný pety, ale pety. No, jasný. Věřím tomu, že teďko jako během chvilky to jako nahrabu, no. No dobrý, já už jdu. Bohužel jste tady pomalý v celku, takže doufám, že někde tady bude nějaký upgrade na vás, jako přímo, abyste byli trošku rychlejší, jako chodilo by se to, nebudu kecat. A něco tady máme už, máme tady teda vpravo nový pety a vlevo tady máme
jak vypadá to, jak shiny, i když tam jsou takový kolečka, jdem se na to podívat. Silver pety tady můžeš dělat. A tyhle ty pety jsou co? Jo, to je za robuxy, okej, okej. Takže bohužel tady upgrader není, což jako nevadí. Já si myslím, že se trošku, jako, že nám stačí to, co tady máme. Jo, teďka už tady budou jako trošku více zamákají ty naši petové, nebudu kecat. Už jim to jde trošku hůř, takže určitě potřebujeme lepší pety. Nevím, za kolik stojí, takže se tam určitě za chvilku přesuneme, aby jsme to viděli. A mějte luk si koup potom. No, to taky, to je pravda. Ježíš, ale to se musí mít dopředu, ježíš, pravda, není tady teleporter, pak se musíme na to koupit, jo? Dokonce je tady i free spin, jestli chceš úplně na začátku, ale... Jo, tak to si tak... kouknem. Já tady kouknu na ty pety, kolik stojí, a pak se vrátíme teda dopředu a kouknem se na to, jaký tam je spin a zároveň teda je, za kolik je teda luk. Jinak mám 12 000 z jedný bedny. Nejméně pet tady stojí trojku, pak pětku a pak 25. To se dá čekat, ale není to tak hrozný. Jo, jinak taky mi to tady ukazuje, že něco free pet. Aha, to je, když se připojíš do grupy, no tak to na to kašlu. Dobrý, spin bude až za minutu a tři čtvrtě, takže teďko ještě nic. Tak proč jsem tam šla za 1500, za 9000, za... Dobře, já koupím rovnou za těch 9000. Myslím si, že se to dost vyplatí a rovnou se přesuneme teda zpátky tam, kde jsme byli. Je teda trošku škoda, že ten teleporter vás vždycky portne až za 5 sekund, jo? Je to trošku čekání, ale jako myslím si, že je to furt lepší, než kdybyste tam měli chodit. Jsem tady. Seš tady, oh můj bože, já mám nějak ultra dobrý meč. Meč? Cool. Jo, 41 dává. Okej. Okay. Ty moje petového mají. A my střílíme spolu, je, to je tak hezký. A nemusíš střílet z takový blízkosti, ne? Ne, ale já chci. Jo, přes ty meče to musím, tohle equipnu dál a dám to sem. Víte co, je blbý, že teda, že to musíte všechno klikat sami, což je trošku nepraktické, ale jako... No, jako by ty to můžeš klikat, ale nemusíš na jednu stranu. No to jo, ale když si koupíš nový pety, tak ty nemají a zase jim musíš odebrat tam těm starým jo, ten meč a zase jim ho přiřadit. Takže vlastně jakoby, pokud chcete být stále jako dobrý, nebo prostě jako furt mít jakože dobrý ty pety, ty meče, tak se to vyplatí se v tom trošku pošťourat, jo. Je v tom trošku chaos, ale vždycky, když něco equipnete, teda unequipnete a pak zase equipnete, tak se jako na tom líp. Mám nějakýho taky aliena, dobře. Ten, to je 22%, koukám. A koupíme si jedno silver vejce. Mám to nejhorší, mám pejska, ale to moc nevadí. Maki. Já jsem dostal toho elefanta. Okej. Okay. Ten dává 2750. Jinak ten silver se ti teda upřímně nevyplatí. Koupila jsem si jedno silver vejce, mám teda to druhý nejhorší, což je pes a dává jenom 225. Takže rozhodně se to nevyplatí a koupím si teda ještě jedno vejce za těch 5000. Ale jako peníze jdou tady rychle, další zóna stojí 100 000, takže si myslím si, že když tamhle uděláte tamhle tu čestku, co dělá Venda, tak to máte za chvíli. Akorát je blbý teda, když jako se podíváte někam jinam pak občas, tak vlastně ty vaše petové jakoby přestanou pracovat, což je trošku na prd, nebo když se pohnete. No, to je taky na pěst, že to je trošku blbý. Právě, no musíš s tím furt neustále bojovat. Tak teďka jsem získala meč, který má 182. Jo, tak já jsem teď dostal meč, který má 580. Víš co, vyser si oko. Jako, člověk se chce pochlubit a hned mu to ten další prostě zmrví, že úplně víš co, jako buď sticha, mám lepší. Ale vidíš to sama zase, jo, já jsem dostal teďko druhé, jo, pro info. Zase se tady ukazuje to naše pravidlo, že kdo točí, tak má méně. No jo. A já už mám přes 100 000, tak já jdu. Já ne, já si ještě počkám, ale nevadí. Pár čestek tady nebo pár sejpů tady ještě s ničím a budu to mít, že jo. Maki, v tom, tady v té další lokaci, tak ta se jmenuje Oceán, tak tam už jsou konečně ty upgradey, o kterých jsme mluvili. Kvědý, já už mám 100 000, takže tak už za tebou běžím. Co jsem si všiml, tak občas ten luk, nebo asi očividně moje postava nemá tak dobrou mušku, takže jako se netrefím. To je trošku naprat, kouknem se na ty upgradey. Typoval bych, že vyjdou za dřemi, protože za dřemi tady jakoby moc věcí nemáme, asi maximálně, když jdete teda dát nějaký peta jako do silveru. Jinak nevíš, kolik tady stojí ty petovek, nekoukám. Ano, máme tady nekoukal zač. Jsem se, já jsem se teďko portnul zpátky pro novej look, ale jo, tamhle to je upgrade?
Jo. Dobře, tak já tam jdu teda za tebou. A no, nevíš... něco jsem si přidala, ale nic moc. Je to 300 gemů tam dáváš. OK, to už důležitě. Tak na začátku. Jako, asi až to budete mít na max, tak asi poznáte, jestli vám to trošku pomalo, či ne. Furt je lepší, když se tam teleportnete. No jasně. Dobře, já jsem si teda dal speed větší, tak abych byl teda trošičku rychlejší, ale je to teda trošičku znát, je vidět, že ty moje nožičky teda cupitají daleko rychlejc. Cupitají daleko rychlejší. Ty vogo, tak teďka jsem dostala celkem dost peněz, jdem se podívat, kolik to stojí. Silver už nekupuju, to se zatím jako ne, to pro nás nevyplatí. 60 tisíc. Novej meč, zase za 750 pa. Já ne. Za 60 tisíc, ok, tak to asi zničíme tuhle tu jednu, tenhle ten jeden sejfík a myslím si, že už to máme, jakože. Jo, já jdu teda taky koupit za 60, uvidíme, co z toho dostanu. Chválně, nějaký korálový vejce. Rare, mám lachtana. Lachtana. Jedná po tisíce. O, tak to je hodně dobrý. Tak, já si koupím aspoň jednoho, protože to chci vidět, co tady je a co dostaneme. Samozřejmě lachtan, nevím, který z nich je lachtan, všichni jsou taky jako dost podobný. Já mám Ankemon, teda zelenou 26, nevím, co to je. Prak, 1000, želva. Želva, nevím, co to je. Tak musela jsem si přečíst název. Zase si tady ekvipneme od začátku ty nejlepší meče, protože chci, aby naše želvička měla nejlepší damage, teda ona ho má i bez toho meče, jo, ale samozřejmě je to fajn mít nejlepší meč pro nejlepšího vašeho beta. Právě. Jako zatím, co takhle hrajem, tak nemůžu říct, že by mě to nebavilo ani úplně bavilo, jako je to zase zajímavý. Myslím si, že kdybych asi tomu dala víc času, tak mě to asi začne bavit, protože to i příjemná hudba tady je. Jo, je taková je to zajímavá, taková futuristická a jakože není to zatím až tak drahý, ale hlavně co, tak se mi líbí jakoby ta animace toho looku, to se mi fakt jako líbí. To máš aspoň, že to je něco teďko jinýho, že to není furt neustále jenom jako meče a takhle, že jo? A i ty meče, mě se líbí, když tam ta vaše postava taky něco dělá a ne jenom ty petky, jo, protože jasně. Pak je to taky jako vončem hraní, takže jako tohle se mi líbí, že prostě i ta vaše postava prostě má nějaký úděl na těch různých akcí, že jakoby to nenecháte odřít jenom chudáky ty pety. Oh, 500 meč. Já jsem ještě z této teda zóny nedostala ani jeden. Tady koupím teda ještě jednoho peta, protože už se chci zbavit toho. I když já tam mám golden fishku, kde se ká ta golden fishka? Já vím, že jsem si už jednu... Jo, tam má jenom 350, okej. No nic, já se vrátím zpátky na začátek. Koupíme luk a si to ukončím, protože už to má skoro 20 minut, uvidíme. Jako fakt? Jako fakt, ono to strašně rychle letí. Takže mi má tohle ten look za 21 tisíc, 37 tisíc, 75, 150, já možná se našetřím na těch 150, ono se to asi vyplatí mnohem víc. Že rovnou se ještě portnu zpátky na oceán, kvůli tomu, že tam jdou ty peníze nejrychlejš. A teda pak musím získat nějakýho peta, který prostě bude lepší než 400 alien. Maki, mám svůj první milion. A já tady těch 20 tisíc, ne ty bogo. A jo, hold, prostě jsou takové nepoměry, že hold někomu to jde rychlejší a má štěstí a někomu prostě, někdo má smůlu jako já, že jo, momentálně teďka. Já se jdu koupit nejlepší look a ten se ti bude extrémně líbit teda, za 650 tisíc, jo. Ale čuč na něj. Ha. Už tam nejsem, sorry, já se portuju. A ne, kam se portuješ? Do oceánu, kam jinam, dole můžu. Dobře, tak já jdu taky do oceánu, aspoň si hodím nějaký upgrade, ale počkej tam na mě, já ti ukážu ten hezký look. Jo, vidím nějaký růžovej. No, to by se bude líbit podle mě, hele, koukej na ně. Jop, vidíš? Růžovej, jo, ej, tenhle ten modrý je ale hezký. Jo, to je taky. Jakože fakt hezký. Takže hol, teďka prostě jenom můj cíl, ještě teda chvilku, ještě zničíme tohle, dobře, teďka už to jde rychle. Půjdu si koupit teda teďka, oh můj bože, mám další teda nový meče, teďka nevím, který je lepší. Jo, bohužel ten je špatný, ten je tier 1. A jdeme si pořídit lepšího peta. Ono očividně, když dostanete toho nejhoršího peta, i když jste v další zóně, tak prostě vůbec nemá tak dobrý damage. Takže si stejně prostě, ryba se tady nevyplatí, mám už dvě, já mám ještě méně z té předchozí zóny. Ježíš, já mám žraloka. Ne, to je ten lachtan tvůj.
Jo. Tak konečně mám teda něco lepšího, takže mám 1000, 3000 a 1500. Což je dobrý. Tady teda dáme jim hezký meče a konečně můžu vydělávat teda na další zónu. Ale myslím si, že jsme se dostali do téhle třetí zóny je úspěch za takhle malou chvíli. Navíc teďka už teda ty peníze budou rychlejší. Zároveň i já dávám ten větší damage, tak je to taky mnohem příjemnější. Takže já bych se určitě chtěla dostat do další zóny, což hol tady bude prostě trvat chvilku díl. Ne jako Venda, že to má prostě v cukuletu. Ale já nevím, proč mám na takový jaký štěstí na to, tyjo. No prostě stává se. Oh, 5 killčo, ale máme tady lepší pro tebe, želvičko. Hot, oh. Máš na to... Dostal jsem... Štěstím. Ten šílený meč, který má 5800 damage. Dobře. Já mu to začínám závidět, ale věřím tomu, že asi, jak tady dotečíme tohleto videjko, tak asi u toho neskončíme a budeme pokračovat dál. Ale já protože určitě. No já vím, já taky potřebuju jít ještě točit. To je hrozný. Ale ono to je prostě, že jako, a chci dál, já už mě to začíná bavit. Přiznávám, už mě to začíná bavit. Já jsem se teďko koupil 2 silver pety, každý z nich má 1500, takže se to moc nevyplatilo, protože byly základní, no. No jasný. Bohužel, když máte 6 nezákladní, tak se to nevyplatí. No, já jsem teďka získala teda fakt jako hodně dobrý meče, takže jedem zase těm nejlepším petům. A já doufám, že se vám tohleto videjko, ukázka líbila, určitě si to zahrajte, máte to teda v popisku videjka. My se uvidíme u dalšího videjka. A pokud byste chtěli, tak můžeme i pokračovat v tomhletom simulatoru, protože věřím tomu, že my to s Vendou budeme hrát a zase uvidíme, kde budeme dál. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.